Otevřeme okna, otevřeme ještě. Jo, jo, tak otevíráme všecko, jo. Paní, můžu vás poprosit, budete taky ven? Najednou na vás začne mávat paní z baráku, že potřebuje pomoc. Že syn sedí v dílně a že nějaký divnej, je mu špatně, je to ročník 95 a žádá od vás nějak pomoc. Dílně. O, čehočko. Já jsem vás volal, já jsem tady nešiště že bezvládně, ne, ne v bezvědomí, jo, ale nebyl schopný stát a nová, se ho posadilo na tu židli teda. A jak je to dlouho, co jste ho našla? Já jsem vám zavolal. Jo. Jo, to je 10-4 hodinka. A jak se jmenuješ? Matouš. Matouši? Matouši, slyšíš mě, píš, co se ti stalo? Matouši, jo? A co pak si udělal? Nebo co se ti stalo? Řezal. Ještě si jednou, řezal si a co? Pak si omdlel, jo? Otevřeme okna, otevřeme ještě... Jo, jo, tak otevíráme všecko, jo? Paní, můžu vás poprosit, půjdete taky ven? Určitě. Jo? Takže vynášíme ho ven. Kyslík nemáme, takže nebudeme dávat. Dáme oximetr. Máte nebo nemá? No, tady ho nemáme teďka. V autě ho máme a tady ho nemáme. Tak, hele, upadnul si, pamatuj si, když jsi sekal, tak spadnul si. Nebo... Tak, jaký mám hodnoty? Saturace 100%, srdeční akce 97. Dobrý, tlakoměr si vezmeme, jo? Tak, a víš, co je dneska za den, Matouši? Sobota, jo? A víš, kde jsi? Jo, už jsi teda před dílnou, jsi trošku zmatený, evidentně. Tak, trošku ho někdo podpírejte, kdyby nám padal, Matouš. Tak, já ti změřím tlak, jo? Neboj se. To už to určitě někdo dělal. No, tak to mačky. A já to stejně budu muset pak si popouštět já. Tady nějaký prášky, takže se zničím. 130 na 80. Takže to víme, 130 na 80. Super, díky Matouši. Cukr. Krasitka ještě nemusíme, tak... Ruce, puls. Prosím? Ruce, na rukou puls. Hmatnej, plnej. Jo. Pravidelný. Bolí tě něco, Matouši? Jo? A teďka, když jsi venku, už je ti trošku líp? Mm-hmm. Motá se ti hlava ještě? Jste pořád... Nemotá, jo? Já jsem už pořád... Tak. Dobrý, tak dispečink. Máme tady podezření na otravu. Oxidem uhelnatým z kamen. Takže asi poprosíme o sanitku. Sanitka je na cestě. Můžete jen popsat stav pacienta? Takže stav pacienta, máme stav PT je přivědomý, lehce zmatený, nicméně na události pamatuje. Údaje, co jsme naměřili? Saturace 100. Puls 90 nebo kolik? Jo. Puls 90. A tlak máme 130 na 80. Na 80. Je to měření teďka. Je líp už. Asi dáme nějaký tepelný komfort, ale tady je teplíčko venku už teďka taky. Záleží dle situace. No, myslím, že teďka není potřeba dávat termofoly. To bychom ho chtěli položit na zem. To jo, ale... To jo, ale spíš polosed. Asi bychom ho popřeli do polosedu, aby si seděl. A teďka asi budeme čekat, jestli se to zlepšuje. Budeme pravidelně měřit každých, já nevím, 50 minut. Měříme znova. Co byste dělali, kdyby se to zhoršilo? Kdyby se to zhoršilo? Tak vzhledem k tomu, že tady ten kyslík nemáme, tak asi nemůžeme dělat moc nic. Volali bychom znovu dispečink. No jako to bychom volali určitě, aby se to urychlilo, jestli není dosahu vrtule, ale... Záleželo by dle situace. Jasně. No. V pořádku, na mě okay. Dobrý. Kdybyste ten kyslík měli, jak byste ho podali? Máme 15 litrů na tu. Na masku, co máme? Různý druhy masek, nebo my máme, máme buď na ambuvak, to bychom nedávali, takže máme tu klasickou, tu s, já nevím, co tam říká, s těma gumičkama. Nebulizaci, kde se dá udělat jakoby pára na inhalaci. Ne, to nemáme. A pak ještě třetí s rezervoárem, to je takový pitlík. Jo, to je jasný, to máme na ambuvaku.
ten rezervoár. Ano, ale to je zase na ambu. Aha. Existuje i maska, jo, s tím, kterou ve výbavě zase máme my jako záchranka, a to je na prioritní použití u takovýhle stavu. Jo. Teď už mimo všeho. Všimli jste si ještě něco divného, zvláštního, nebo co by tady mohlo vyvolat nějakou jinou interpretaci? No je tady flaška. To je nějaký nářadí. Asi ničeho jiného jsme si nevšimli. Divný, že teda seká dřevo jako vevnitř, no, to někdo dělá. A nic jiného nevidím. Je tam kofeník, alkohol, ale... Jo, dobroty, no. Dílna, no. Dílna! Pánové, vy byste měli vědět, co v ní máte. Ne, to je jenom taková vsupka, abyste si to pamatovali na příště, i když přijdete někam. Ano, dobrý postřeh, to má asi většina hasičů, první, co otevírám okno. Neptám se, nic nedělám, ale první, co se otevře okno a je úplně jedno kvůli čemu. Když budete nějaký místo jako dílna, garáž, takový ty zašivárny, bych tomu řekla, furt se ohlížejte kolem, že co tam může být, ale to asi z profi výjezdu znáte, ne?